Ahoj, lidé dobří. Dneska se pokusím o pelmeně. Mám tady chytrýho pomocníka. Tady mám 125 gramů polohrubé mouky. No, nasadíme prístroj, jo, houby, ještě ne, ještě sůl, takže sůl, tak, teď teprve uzavřeme a doufám nasadíme prístroj. A tu mouku s tou solí si nejprve provzdušníme. Tak. To by bylo. Teď přidáme dvacet gramů másla. Ty nechceš. Už. Tak teď z té mouky a másla máme něco podobného, jako kdyby drobenku. Přidám půl decinky teplého mléka. A mléka. Vody. Teplé vody. A zase řádně promícháme. A co nám z toho udělalo těstíčko. Teď si tady rozbalím silikonek. To těstíčko si vyndám na ten silikonek.
To šlo krásně, zůstalo to čistý. Vypadá dobře to těstičko. To vypadá dobře. Krásně. Vůbec se nelepí. Vůbec se nelepí to těstičko. Tak ukaž, už moulám si z tebe něco. Ještě to takhle promáčku. Tak. Dělitel. Tak, těstíčko si zabalím do igelitu a nechám ho odpočívat. Těstíčko si odpočinulo, tak ho vybalím, ale rozdělím ho na polovic. Tak a tu půlku si zase zabalím do toho igelitu. Dám na stranu. Tady z toho si rozválím váleček. Jú, to jde krásně. To jde krásně. No, tak nejdřív na půl. No a pak na tři, takže z té poloviny budu mít 6 kousků. Připravím si lžičku. Tady mám nasekané uzené masiko. A teď je to tak krásně elastický těstičko. Zválím do tenka. Tak dám si do dlaně. Jsem na dobrém místě, abyste to viděli. Naberu si kousek masa. Zavřu. Kde jsem? Postískám. Trošku to masíčko takhle rozplácnu. A uzavřu takhle jakože do kruhu. A stisknu. No.
První je hotov. Neumělé, ale přeci. Zase si naberu maso. Do půl měsíčku. Poslepuju. Tak rozmáčknu to maso takhle po celým. A slepím. No, další je hotov. Uděláme spolu ještě jeden. Lžičku masa. Přehmu. Oslepuju. A přehnu do kulata. A slepím. No. Tak. Prvních 6 pelmení mám hotových. Tak jsem si vybalila tu druhou polovinu. A úplně stejným způsobem udělám druhých 6 pelmení. Tak, tady máme našich 12 pelmení. Tady už se mi začíná vařit voda, mám tam pařák a ty pelmeně budu dělat na pařáku, na páře. Mělo by to trvat 7 až 10 minut. Tak, voda se začala vařit. Jdem na to. Jdem se na to pinzetu. Tak, to stačí. Spát je tam na sebe nebudu. Přikryju. A holky, dělejte se. Tak, první várka je uvařená. Vařila jsem 10 minut. Tam budu muset přilejt vodu. Pojďte, holky, pojďte.
se pusť. A tam nabrala i ten papír. Tak. A ty půjdeš na hambu tamhle na ten druhej. Sice si nic špatného neproleš, ale to víš. Tady máme naše plmeně. Údajně, dočetla jsem se polevají máslem nebo vývarem. Přidává se k tomu zakysanka, buď ochucená nebo neochucená. No, já starý povstalec, jsem si dala cibulku smaženou a cibulku naloženou. Taky bych u toho viděla třeba zelí nakládaný. No, každý podle své chuti. Tak, lidé dobří, dobrou chuť.